Chcete se vykašlat na nepohodlné sezení za stolem a vychutnat si dlouhé hodiny hraní na PC z pohodlí vašeho gauče, či dokonce postele? S Labboardem od Rocketu máte tu možnost. Rocket Sova. Rocket Sova je jednoduché řešení pro všechny, kteří dávají přednost hraní z pohodlí gauče či z postele, avšak nechtějí vlastnit konzoli, či jednoduše dávají přednost hraní za pomoci klávesnice a myši. A to přesně Sova nabízí. Jedná se totiž o Labboard, neboli klávesnici do klína, která je přiměřeně velká, polstrovaná a nabízí velice, ale opravdu velice snadné používání a výhody. V současné době se na trhu nacházejí dva větší konkurenční produkty, které však nejsou tak dobře zpracované a pohodlné. A právě zde přichází na řadu Sova. Labboard, který je dle mého vyřešen naprosto skvěle. Jeho rozměry jsou sice velké, ale mají své opodstatnění. Tím největším opodstatněním je, že zhruba 50% plochy tvoří podložka pro myš, která má rozměry 27,5×24 cm, což je zhruba velikost klasické herní podložky. V praxi to znamená, že při hraní nemusíte neustále zvedat myš a jste schopni dlouhých a plynulých pohybů. Mimo to Labboard disponuje dvojicí skvělých vychytávek. První je žlábek, který se táhne po celé délce zadní strany a není problém do něj schovat celý 2-metrový kabel od myši. Druhou vychytávkou je plastový a nastavitelný držák, který má dvě funkce. Drží myš a zabraňuje zamotávání kabelu. Dalších 30% plochy zabírá samostatná klávesnice, která je oproti klasickým klávesnicím trochu zkrácena. Klávesnice je bohužel membránová, což znamená, že na jednu stranu je tichá, avšak na druhou nemá až tak dobrou reakční dobu. A zde přichází dobrá a špatná zpráva. Ta dobrá je, že Rocket prodává i mechanickou verzi, která je však dražší a v našem obchodu se bohužel momentálně neprodává, což je ta špatná zpráva. Klávesnice však byla při používání pohodlná a osobně jsem žádné lagy či latenci při hraní nezaznamenal, což fakticky ani nezaznamená většina hráčů a celkový rozdíl je tak spíše po osobním pocitu z hraní. Velkým plusem je, že klávesnice podporuje funkci Easy Shift Plus. Tato funkce vám po zmačknutí příslušného tlačítka na myši dovolí používat makra, která máte nastavená na své klávesnici. Laicky řečeno se vám zdvojnásobí počet použitelných kláves. Nevýhodou je, že klávesnici chybí možnost RGB podsvícení. A Sova tak disponuje pouze modrým podsvícením kláves, u kterého si lze pouze vybrat jeho intenzitu. Samozřejmě zde nalezneme podporu funkce anti-ghosting, která zajišťuje mačkání více kláves najednou a to bez zaseknutí. Rozložení kláves je poté americké a tedy zde chybí čisté označení a diakritika. Zbylých 20% plochy poté zabírá prázdná plocha sloužící jako opěrka zápěstí. A právě toto spolu s velkou plochou pro myš je jedna z hlavních předností tohoto produktu. Sice si někdo může říct, že je to zbytečnost, ale opravdu není. Zápěstí je tak v přirozenějším úhlu, není vykloubené a nezačne vás hned bolet. Celkově je vrchní strana jako taková opravdu skvěle vyřešena. Ale co zbytek a vlastně celková konstrukce? Pokud klávesnici otočíme, nalezneme na zadní straně 4 polstrované polštářky, které se dají vyjmout a případně snadněji vyčistit. Mimo to je plocha pro polstrování lehce vystouplá a uprostřed konstrukce se tak nachází takový malý tunel, kterým může proudit vzduch. Vy se tedy méně potíte a konstrukce na vás neleží celou svou plochou. Pod spodními polštářky se navíc nacházejí otvory, pomocí kterých lze vycvaknout jak podložku pro myš, tak opěrku ruky. V horní části poté nalezneme dvojici USB konektorů. Jeden pro vaši myš a druhý například pro kabel od telefonu či jiné zařízení. Například v létě bych tam viděl malý USB větráček. Třetí přípojkou je poté zhruba 15 cm dlouhý 5-bodový kabel. Do tohoto kabelu zapojíte druhý 4-metrový kabel, který je zakončen dvěma USBčkama, které zapojíte do svého notebooku či počítače. Fakt, že je kabel rozdělený na dvě části, považuji za velké plus. Pokud vás hraní omrzí, stačí poté Labboard jednoduše odpojit a položit vedle gauče či pod stůl. Pokud jde o celou konstrukci, ta je zhruba 64 cm dlouhá, 28 cm široká a 4 až 4,5 cm vysoká. Jako materiálu zde bylo použito tvrzeného plastu, díky čemuž není Sova nikterak těžká a její váha se pohybuje okolo 2 kg a 350 g. Konstrukce je tedy poměrně pohodlná a skladná. Co mě potěšilo je skutečnost, že Sova podporuje možnost vytisknutí vlastních 3D nástavců a doplňků. Některé lze již dokonce nalézt a zakoupit na webu. Například stránka shapeways.com má ve své nabídce držáky jak pro telefon, tak tablet, které fungují na stejné bázi jako držák na kabel od myši. Zacvaknete je a posunete kam chcete. Teoreticky by tedy bylo možno si nechat vyrobit na míru vlastní látkovou podložku pod myš či polstrovanou opěrku zápěstí. Jak jsem jich zmínil, obě části jsou vycvakávací a je zde tedy dobrý předpoklad jejich vyměnitelnosti.
Což se také vlastně pojí s jediným negativem celé této věci. Tím je povrch pro myš. Podložka je totiž poměrně tlustá a vaše myš tak bude rychlejší, než jste tomu zvyklí. Navíc, pokud celou konstrukci nakloníte, tak vám po ní volně položená myš sjede dolů, což na druhou stranu řeší onen držák na kabel, který zabrání myši, aby spadla úplně až na zem. Jiná negativa jsem snad u Sovy ani nenalezl a v současné době si myslím, že se na trhu nenachází lepší řešení pro gaučové hraní. Jistě, samotná cena se může zdát trochu větší, ale nesmíte zapomenout na to, že zde máte kombinaci klávesnice, velké podložky a držáku na kabel, která je zasazena do pevné a přesto lehké a ergonomické konstrukce. A to vše je spojeno jediným a odnímatelným kabelem s opravdu úctyhodnou délkou.